Co tu zase chceš? Je mi nějak šouflo. Proč máš všude ty čleky? Nevím, ten Dan je takovej debil. Včera bylo mejdlo u Dana. Nebyla jsi tam taky? Tak to byl on, co mě celou tu dobu olizoval. Pamatuješ si na mě? Bylo si se mnou. A máš čleky. Pane, jsi špatku. Ne, jenom jsme si to mohli znovu rozdat. Nevíš, kolik je hodin? Můžeš o tom zapřemýšlet. Co ty dělalo to? Co ty tu děláš? Neměl jsi být u tety? Čím to nesouvisí? Proč je tady ten pošuk? Jaký? Do toho tu ti historii. Ono smyslo, že? A kdy jako? Co a kdo vlastně? Dan. Bez tak nepoužil kondom. Měl ho? Jak já to mám vědět? Řekni mi to, nebo ti jednu fláknu. Vzpomeň si na Jeremy, jezero, Sení. Jeremy? Proč by mě Šukal. aby si s ním měla zdroj? No tak vypadněte. Dane, vím, že to bylo včera krásné, ale teď musím mít ošukadlé. Tak někdy příště. Naprosto souhlasím. Nechtěl bych na manželského parchanta. Dala bych ti pusu, ale... Ale musíš šukat plen.